Pokoj vám. Dobré ráno všem. Vítám vás tady ve jménu Pána Ježíše Krista a chtěl bych začít slovem z žalmu a modlitbou. V 25. žalmu v 15. verši čteme následující. Hospodinu, stále mé oči hledí, on moje nohy z pasti vyprostí. Pojďme povstat modlitbě. Nebeský Otče, děkuji za to, že smíme k tobě zlížet jako k tomu, který o nás ví, který vyprošťuje nás z našich zápasů, bojů, z našich pastí. A moc prosím, Pane, aby jsme z toho mohli něco zažít i dnešního dne. A prosím, Pane, dej nám vnímat tvou dobrotu a lásku k nám. Dej nám, Pane, vnímat tvou blízkost. A dej nám, Pane, zažít, že jsi k nám dobrý. A prosím, Pane, aby s tvou dobrotou zahrnul i celou tvou církev, která se schází po celé země tváře, aby tě hledala, uctívala, aby zažívala tvé napomenutí, pozbuzení, potěšení. Abychom mohli, Pane, takto vstupovat vědomě do tvé přítomnosti, do tvé blízkosti. Aby zdával své potěšení tam, kde je trýzeň a zápas, aby sjednal s těmi, kteří jsou malomyslení a potřebují pozvednout, aby usvědčoval naši pýchu a proměňoval nás jako ty, kteří nás mohou následovat tvou dobrotu. Dej nám, Pane, vidět tvou lásku a dej nám, Pane, jít v ní a následovat tě. Moc, Pane, to prosím. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen.
A pojďte si poslechnout v podstatě první čtení text, který bude souviset s tím, o čem se budeme povídat v kázání, ale není předmětem kázání. Je to z Jana z 8. kapitoly od prvního verše. A Ježíš odešel na Oliveckou horu. Za Úsvitu se pak vrátil do chrámu, kam se k němu scházel všechen lid. Posadil se tedy a učil jej. Znáci písma a farizeové tehdy přivedli ženu přistiženou při cizoložství. Postavili ji doprostřed se slovy: Mistře, tato žena byla přistižena při cizoložství. Příčinu, když cizoložila. Mojžíš nám v zákoně přikázal takové kamenovat. Co říkáš ty? Těmito slovy ho pokoušeli, aby ho mohli obžalovat. Ježíš se sklonil a psal prstem po zemi. Když se ho však nepřestávali ptát, zvedl se a řekl jim: Kdo z vás je bez hříchu, ať první hodí kamenem. A opět se sklonil a psal po zemi. Když to uslyšeli, začali se jeden po druhém vytrácet, počínaje od nejstarší. Nakonec tam Ježíš zůstal sám s tou ženou stojící uprostřed. Ježíš se zvedl a zeptal se jí: Kde jsou tvoji žalobci, ženo? Nikdo tě neodsoudil? Nikdo, pane, odpověděl. Ani já tě neodsuzuji, řekl Ježíš. Jdi a už nehřeš. Thank you.
Otče, netoužíme po tvé spáse, toužíme po tom, aby z nás zněla tvá chvála. Abychom mohli zažívat, že jsi k nám dobrý, že jsi živý. Moc prosím, Pane, o tu milost, abychom viděli dál a hlouběji, jak žít s tebou, jak tě následovat. Abychom to dobré, co zažíváme, tady na tomto místě ještě společně hledáme, mohli přinášet i dál. Dej nám, Pane, tu milost. Dej nám tu milost vidět tě v našich životech, vidět tě a moc tím, Pane, o tobě svědčit. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen. Začal tak takovou otázku, jestli můžu. Když se řekne sametová revoluce, listopad 1989, co vás jako první napadne? Jakou s tím máte asociaci? S čím se vám to spojí? Jako nějaký skutek? Změna. Změna. Fronta na nákup trikolory. Fronta na nákup trikolory, ano. Svoboda. A hodně lidí venku a jednota. Hodně lidí venku a jednota. Určitě cinkání klíčí, že jo? To tam nějakým způsobem patří. A když bychom chtěli zkusit nějakou píseň, že každá nějaká taková to změna většinou má nějakou píseň, co se s tím váže. Modlitba pro Marku určitě. Něco dalšího? Krásný je vzduch. Krásný je vzduch, nám je ještě krutká. Aksinku synku. Ano. Ano. A spirituál tam taky bylo něco. Mně teda ještě napadá automaticky vždycky Karel Kvěl a Bacil. A v podstatě myslím tím spirituálem, jo? Vybavíte si, co tam je? Ano. Jednou budem dát. Jen vývo mít, doufat a jít, jednou budem dát, já vím. A ona tady, tahle píseň, má totiž jakoby dlouhou, svým způsobem revoluční tradici. Ono to nebylo první místo, kde se zpíval ten rok 89. Ona už se zpívala předtím a v podstatě asi nejpopulárnější byla někdy v 60. letech, kdy ji používali Martin Luther King a američtí černoši, nebo prostě celé to hnutí v tom boji za tu svobodu a rasovou rovnoprávnost, bylo We Shall Overcome, jednou zvítězíme. A oni sami to tehdy neobjevili, tu píseň. Ta píseň už prostě tam byla. Tu píseň jde vystupovat, když byste to zkoušeli najít, tak najdete, že je to prostě úplně původně. Je to někde nějaká mariánská píseň z počátku 19. století, které se chytily v době americké občanské války černoši, nějaký černošský regiment, protože se jim to dobře zpívalo, tak to použili. A potom do té podoby, která je teďka známa, tak za to může metodistický kazatel černošský někdy z roku 1904, který prostě ji postavil do toho vyšel ovekám. A i přesto, a on sám do toho prostě jako tam to staví jako něco, co budeme a zažijeme. Protože jeho dědeček byl otrokem. Jeho táta zažil prostě tu válku severu proti jihu a on sám prostě najednou to zpívá s tím, že si je vědom toho, co bylo. Ale zároveň, prostě, když to zpívali v té půlce těch 60. let, tak tam různí lidé to proslavili, nějaký Peter Singer a Seeger a dejme tomu hodně známá a spojená je s tím Joan Baez. A ti prostě tam nastavili tu touhu po té svobodě. A jenom to verši tam zpívají, že poznáte pravdu a ta pravda nás osvobodí. Ta pravda přinese svobodu.
To je text, který je vzatý z Janova evangelia. To je biblický text a stojí za to vidět, co zatím viděli oni. Že tam je ten Martin Luther King s tím svým já mám sen o svobodě, kdy mé děti se budou hrát s bílými dětmi a budeme společně budovat svět. A nebude tím rozdělen. Ale zároveň prostě ta svoboda pro ty lidi byla něco, kvůli čemu tam byli ochotní trpět, nechat se zavírat. A i v tom 89. s tím jednou budeme dál, možná tam zní jiná slova, ale tady ten podtón a touha tam je. Chci být svobodný. A pojďme se podívat dneska, co to ta svoboda znamená, jaký vidí Ježíš. Jak se to týká nás? Jestli se nás to týká i dnes? Nebo jestli už jsme všechno vybojovali a můžeme v klidu odpočívat pod palmou a mít klid. Pod fíkovníkem, abychom použili biblický obraz. Pojďme se podívat do Jana 8. kapitoly a budeme číst od 31. do 37. verše, kde se píše následující. Je to rozhovor Pána Ježíše s Židy v chrámě. Židům, kteří mu uvěřili, Ježíš řekl, když zůstanete v mém slově, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. A oni na to ti Židé reagují. Jsme Abrahamovo syně, ohradili se. Nikdy jsme nikomu neotročili. Jak můžeš říkat, budete svobodní? Ježíš vysvětluje a odpovídá jim. Amen, amen, říkám vám, že každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu a otrok nezůstává v domě navždy, navždy zůstává syn. Když vás syn vysvobodí, budete opravdu svobodní. Vím, že jste Abrahamovo syně, ale chcete mě zabít, protože mé slovo u vás nemá místo. Jestliže vás syn vysvobodí, budete opravdu svobodní. Jsme ve chvíli, kdy Pán Ježíš chvilku předtím v podstatě říká, nebo se odehrává ten příběh, který jsme četli před chválami. Chvilku předtím se tam odehrává ten příběh s tou ženou přistiženou při cizoložství. A to tam navazují tady takové nějaké rozhovory Ježíše s těmi Židy, kde ti Židé v něj uvěří. A vše se to odehrává ve chvíli, kdy jsou v chrámu o svátku, který je svátkem radosti, osvobození a připomínkou Boží věrnosti, když vedl Izrael 40 let po poušti a že se o ně staral. Že jim bylo s ním dobře, s Pánem Bohem. Že on je vysvobodil a oni jsou na té cestě do té zaslíbené země. Že je on uprostřední přítomný. A Ježíš tady mluví s těmi, kteří v něj uvěřil. A sám jim prostě potom vysvětluje, podívejte se, vy sice na mě věříte, ale vy mě chcete zabít, protože já to dělám nějak jinak, než vy si to představujete. A ten Jan tam těm svým čtenářům podsouvá příběh Mojžíše. Kdy Mojžíš, když přichází do Egypta, tak tam ukáže ta znamení, vytáhne tu ruku, ta je malomocná, pak ji zase schová, malomocná není, hodí tu hůl na zem, z hola se stane had, chytne ji, z hada se zase stane hůl a Izraelci mu uvěří. Pak je za faraonem, faraon prohlásí, jo, ti Izraelci si smýšlej, takhle to nebude, žádná sláma na cihly, ať si to všechno zajistí sami, když si chcou jít někam sloužit Pánu Bohu. No a ti Izraelci, když to zjistí, že to prostě se jim to, že to jako s tím Hospodinem není tak jednoduchý, tak co udělají? Vyhrožují Mojžíšovi a ten se bojí, že ho zabijí. V podstatě je to podobná modelově stejná situace.
jako kdyby jim to ten Ježíš při tom vysvětloval, podívejte se, ono to s tou vírou a s tou svobodou, to má své místo, stane se to. Ale bude to stejné jako tehdy. Ukážu vám znamení, oni uvěří, ale zjistíš, to není prostě po tom, jak by si oni představovali a najednou se chtějí Ježíše zbavit. Možná je to podobné takové té situaci, když člověk najednou zjistí, ano, je Pán Bůh, je to super, dotýká se mi to, pomáhá mi to, všechno je to a pak najednou v nějaké chvíli ne. A je tam to, Pane Bože, jak to, že ty jsi mě nepomohl? Já už z toho nechci nic mít. A možná to je ta situace, kdy právě potřebujeme zažít tu svobodu a to osvobození. No. Možná to je ta chvíle, do které nás Pán Bůh přivádí, abychom my tu svobodu našli. A je otázkou, co uděláme. Jestli se staneme opravdu těmi učeníky, ve kterých zůstává to slovo, jestli zažijeme to, že opravdová svoboda vede k závazku vůči tomu dárci svobody a jenom s ním té svobody můžeme dojít. Že to jen to ten Ježíš říká. Jste uvěřili, našli jste něco podstatného, ale potřebujete toho syna, aby vás osvobodil. Potřebujete tu pravdu o něm. Protože vy si tady říkáte, my jsme děti Abrahamovi, my jsme nikdy nikomu neotročili. My víme, jak to dobře máme udělat. My jsme ti správní. Ale že ti Židé nemají pravdu, když toto o sobě říkají. Teď potřebovali po Abrahamovi toho Mojžíše, který je vyvedl z Egypta. Pak byli pro svou neposlušnost vodění po poušti, potom, když zažili období soudců, kdy to s nimi šlo takhle dolů z kopce, pak zažili království, které nějakým způsobem na chvíli dalo do pořádku, protože měli dobré zbožné vůdce, ale když ti dobří a zbožní vůdci nebyli, tak to s nimi šlo zase dolů z kopce, až tak, že skončili v babylonském zajetí, odkud potřebovali se vrátit, aby přivedení Pánem Bohem zpátky. Takže kde tam je jaká svoboda, o které oni tady mluví. A teďka taky nejsou svobodný národ. Vždyť jim tam vládnou Římané. Tak co to tady říkají, že jsou svobodní? O jaké svobodě jim to tu mluví Ježíš. Pro Ježíši to není svoboda od nějakých politických nepřátel. Ježíš tu politiku v podstatě neřeší. Ježíš tu přichází a mluví o svobodě od područí hříchu. Od toho, co chci dělat a co mě zotročuje a z čeho se nemůžu dostat. Ježíš tu přichází a říká, hele, člověče, ty už to nemusíš žít. Protože jsem tu já. Protože ne ty, že bys byl ten dobrý. Ale já jsem ten, který tě přišel osvobodit. A to se děje v tom příběhu o té ženě přistížené při cizoložství. Kdy tam je ta situace, kdy říká, kdo z vás je bez hříchu, hoď první kamenem. Ti Židé, kdyby se na to v tu chvíli vzpomněli, tak by jim to možná došlo, protože je tam napsáno, že se všichni vytratili. Nikdo tam nezůstal. Každý si byl něčeho u sebe vědom. Není to jak v tom takovém nejapném křesťanském vtipu, kdy toto Ježíš prohlásí, najednou od někud přiletí kámen a Ježíš se ohlédne a říká, ale ne, mami.
narážkou na učení o Marii neposkliněném početí a bezříčnosti. To ne. To tak není. Tam prostě ti lidé si jsou vědomi toho, co to s nimi je. A tam je potom také otázka, jak jsem na tom já, když se tam postavím. A možná jsou tam ty otázky dvě. Odešel bych zahamben? Nebo bych zůstal a nehodil, protože si jsem vědom toho, že sám potřebuji Boží milost? A protože chci, aby ta cizoložnice mohla žít a následovat? A nebo bych řekl, takhle to s ním má být? Jaká je pozice mého srdce? Ježíš tu říká, že poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. A on tou pravdou, a oni to tak i ti lidé okolo něho chápali, že to není soubor pouček a tvrzení a důkazů. Ale že tam jde daleko víc o věrohodnost a důvěryhodnost něčího jednání. Že Ježíš se přece představuje, já jsem ta pravda, cesta i život. A tady to poznáte pravdu je, poznáte tu věrnost Boží skrze Ježíše. Poznáte ji tak, že ji zkusíte ve svém každodenním životě, že se tehdy, když se potřebujete rozhodnout, rozhodnete podle toho, co jste někdy zaslechli v tom evangeliu. Že to zkusíte, že na to sadíte a že ono to vyjde. Že zjistíte, že nemusíte zalhat. Že se nemusíte vzteknout a zajistit, abyste se prosadili nějakou chvíli. Že můžete odpustit a pokořit se. A že vám to neublíží. To je ta zkušenost, že prostě Bůh za to stojí. Je to vědomé vzdání se své cesty a svého způsobu, jak já mohu ty věci udělat. Jak si to já sám mohu prosadit. V podstatě je to opačný postup, než to, co bylo v ráji, kde Adam s Evou si řekli, my si to uděláme po svém. My chceme být jako Bůh, protože ten Bůh to sám možná nemyslí dostatečně dobře a my si to uděláme po svém. A tady je pozvání prostě k tomu, že ta cesta ke svobodě je opakem tady tohoto postupu. Ta cesta ke svobodě je, já se spolehnu na tebe, Bože, že ty to se mnou myslíš dobře. Že se na tebe tímto způsobem prostě sadím. Že ta opravdová svoboda prostě vede k závazku vůči tomu dárci svobody. K dobrovolnému závazku. Že ta svoboda je výsledkem setkání s Ježíšem. Je to jeho dár. Je to to, že prostě vím, že mě bere vážně. Že osvobozený otrok tehdy nezůstával sám sobě. Někdy se to projevilo v jeho jménu, že ten osvobozenec nesl jméno toho, který ho osvobodil. Ale vždycky tady ten člověk, protože najednou byl vytržen z nějaké své skupiny, kam patřil a kde byl, tak najednou vždycky hledal novou tu skupinu. A tak se často vázal s tím, kdo ho osvobodil. Do nějakého kouta. A proto, když se kdykoliv mluví o svobodě a osvobození, tak ta svoboda vždycky vede k nějakému dalšímu závazku. A i dnes, když budeme zkoumat různé ty cesty ke svobodě, tak zjistíme, že vždycky to vede k tomu, že ten člověk
něco dělá, něco následuje, vytváří nějaké společenství, vytváří něco nového. Není to jen tak najednou je, já jsem. Opravdová svoboda vede k závazku určitou dárci té svobody. A tady je to to, že co tam je hned na tom začátku, že to je o učednictví, o následování Ježíše, o napodobování. Že tady ten náš text, ještě předtím, než Ježíš mluví o svobodě, tak jim tam říká, když zůstanete v mém slově, Jan 8, 30, 31, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu, pravda vás vysvobodí. Ta svoboda vede k tomu učednictví, k tomu následování, k tomu hledání, jak můžu být jako Ježíš. To řecké slovíčko za tím výrazem učedník je napodobovatel. Ten, který jedná podobně stejně jako ten, koho napodobuje, jako ten můj vzor, toho následuje. A ono to napodobování, možná nám někdy to přijde divné, že si prostě představíme, jak tady v té situaci 21. století, kterou nám to písmo v podstatě nepopisuje, tak jak mám napodobovat a následovat? Jak se mám postavit k genderu? Jak se mám postavit k válce na Ukrajině? Jak se mám postavit, a můžeme si doplnit spoustu dalších témat. Tam je možná ta věc, že to napodobování a následování v nějakou chvíli znamená improvizaci. Ale improvizace neznamená, že já si najednou dělám, co umím. Že nevím, jaký je dál text a proto improvizuju. Ta improvizace znamená, že já to, co mám za sebou a co je mi jasné, co jsem zažil, čemu rozumím, tak nově vnáším do té své nové životní situace. Improvizace je rozvinutí toho, co znám. Nemůžu dobře improvizovat jako Ježíšův učedník, když neznám Ježíše a jeho příběh. Když nerozumím tomu, jak on to dělá a proč to dělá, jaký je jeho vztah ke mně, tak já nebudu dobře to přenášet do těch mých stávajících životních situací. Jsem neučedník, mám zůstávat ve slově, a to znamená, že budu nějak znát ten jeho příběh, budu znát jej, bude mi to blízká. Neznamená to, že budu umět citovat kázání nahoře ze paměti. Ale nějak budu tušit, k čemu mě tím kázání nahoře chce přidat. Jsem pozván k tomu být učedníkem, který je svobodný. A to svoboda, ta svoboda souvisí s tím vydáním se. V té písni We Shall Overcome je svoboda spojená se společným vykročením. Ta první sloka tam zní, že půjdeme ruku v ruce. K naději toho společného života, k tomu, že se prostě půjde k něčemu, co je dohromady a spojené. A Ježíš tady při tom vykládání o svobodě to dělá. Ale jakýkoliv krok dál spolu vyžaduje vydání a omezení sebe sama. Nejde to bez toho. Nebude to bez toho fungovat. Bez toho budeme společenstvím volně mezi sebou zápasících kmenů s různými názory, které se nikam nepohnou. A ono to pro nás znamená, že opravdová svoboda, která v nás povede někam dál k tomu, co chceme, je vždycky v závazku k tomu dárci té svobody. A tak jsme pozváni ke svobodě od hříchu, který je často v našich srdcích.
od hříchu, který se skrývá za naší nedotklivostí, od hříchu, který se skrývá za naší tvrdostí, od hříchu, který se skrývá za naší potřebou vyniknout, od hříchu, který působí můj strach. Jsme osvobozeni z těchto všech otroctví. A jsme osvobozeni k tomu, abychom nezůstali sami. Abychom hledali tu cestu, kde opravdová svoboda vede k tomu závazku vůči dárci svobody. A kde se ta svoboda projeví závazkem v následování Ježíše. A to je to, k čemu nás zve ten text, a to je svým způsobem i to, k čemu nás zve ta píseň. Zvítězíme, když budeme spolu následovat. A spolu můžeme následovat jenom tehdy, když se dokážeme vzájemně, nebo sám sebe, když dokážu už omezit ve prospěch těch druhých. A když do toho sám tak něco zainvestuji. A základem té investice je, že se poddám tomu dárci svobody. Aby on se mnou mohl udělat to, co je potřeba. Amen. A tak dál. Zkusme pokaždé si v tom ty ruce chytnout, očí se dotknout. Jo, zkusme, už dlouho sedíme, zkusme se trochu rozpohybovat. Ať Bůh žehná tvým rukám, aby dokázali držet a přesto se nestaly pouty, aby uměli rozdávat bez počítání, aby v nich bydlela síla těšit a pozvedat. Ať Bůh žehná tvým očím, aby vnímali člověka v nouzi, aby viděli i to, co je neviditelné, aby dokázali zahlédnout
smysl věcí kolem, aby se druzí pod jejich pohledem cítili dobře. Ať Bůh žehná tvým uším, aby byly uzavřené pro balast, keci a lži. Aby nepřeslechli pravdu, byť nepříjemnou. Aby i v hluku slyšeli hlas jemný a tichý. Aby byly otevřené pro Boží hlas. Ať Bůh žehná tvým ústům, aby z nich nevycházelo nic, co zraní a ničí. Aby mluvila léčivá slova, aby zachovala, co je důvěrné, aby svědčila o Bohu. Ať Bůh žehná tvému dechu, srdci a duši. Aby daroval teplo, aby byly plné slitování a odpuštění. Aby dokázali sdílet smutek i radost. Aby byli příbytkem Božího ducha. A milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého zůstávej se všechněmi námi, nyní až i na věky. Amen. Thank you.